Děti našeho okresu mají jako první za sebou prázdniny, brušperská lodyha začíná dobývat okolní svět a pro ty, kdo nestihli vernisáž výstavy o pivovarnictví, uvádíme část velmi poutavého povídání. Nejdříve ale navštívíme mladé hasiče z Brušperka, pro které připravili místní členové již tradiční příměstský tábor o jarních prázdninách. A to vše o svém volnu a nezištně, což v dnešní době hned tak nepotkáte. Jaké byly prázdniny tady na hasičárně? Skvělé. Úžasné, jako vždycky. Máme tu pro vás medaile. Na každou jste určitě viděli na každé obráze, jak jsou různé. Takže poprosím, nejsou bez šňury. Kdo by chtěl, máme tady tu černou nebo barevnou, může si tu pověsit. Já. Tak. Takže poprosím, děvčata, dáme mají přednost, pojďte si vybrat. Co se vám líbilo nejvíce z toho programu? Nerf, střílečky. A nebo různé dopoledne na Sokolovně a různé hry. Jestli chcete šňůrku, holky, můžete si zajímat. Včera tak my mladší, jakože mladší a starší, jsme byli tady a stříleli jsme si s nerfkama. A my dorostenci jsme jeli do Ostravy na laser game. Jaký byl laser? Výborný. Jo. Kolik vás tam bylo? Bylo nás 9 dohromady. A dospělí taky se zapojili? 3 dospělí tam byli. No a oni s váma taky? Ano. Rádi, jo? Rádi taky. Hasiči mají opět o jarních prázdninách, teda na místní hasičské zbrojnici, tábor. Zúčastnilo se 22 dětí a jsme tady vlastně 3 dospělí jako vedoucí. Děti vlastně od rána od 8 nám je tady rodiče přivážejí a vyzvedávají si plus minus kolem 4:30. Celý den je teda o děti postaráno, od stravy po samozřejmě nějaký program. V rámci celého tohoto týdne byli 3x v místní Sokolovně zahrát hry a samozřejmě potrénovat nějakou fyzičku. Tady hrajou spousta her. Včera měli takovou zajímavou hru. Po celé hasičárně měli na půdě, ve sklepě, v kuchyni, na garáži, měli stanoviště a museli v rámci svojí požární všestrannosti dělat uzly, rozpoznávat značky, co se týče hasičiny, topografii a sbírali indicie, aby složili vlastně celou tajenku. Zajímavá taky byla hra, kdy nás rozdělili vlastně do 3 týmů a členové týmu chodili po hasičárně na různé stanoviště, plnili úkoly a kapitánům týmu donášeli písmena, aby rozluštili šifru. To byla ta včerejší? Mhm. Jo. Kdo, které už se to vyhrál nebo kdo to vyhrál? No to ani nebylo o tom, jakože kdo vyhrál. To teď úplně nevíme. O to jakože jestli tu, protože když jsi měl papír, tam bylo jakože, tam jsi musel doplnit několik písmenek a potom ono ti vznikla otázka. Na kterou jsme museli odpovědět. Byla to vlastně zašifrovaná hádanka. V rámci celého Brušperka jsme měli ještě připravenou jednu hru, ale jelikož bylo hodně mrazivo, tak jsme ty děti nechtěli tolik hnát ven, takže opravdu jenom jak svítilo sluníčko, tak půl hodinky venku, ale jinak jsme byli tady na hasičárně. Včera jsem byla vlastně se staršíma, teď už to je v této sezóně, už to bude dorostenecký tým, tak jsme byli na Laser Game v Ostravě, bylo nás tam teda 9, byli jsme v akční aréně, rozdělení do 3 týmů a myslím si, že děti byly velice spokojené a dneska s tím menším osazenstvem bude výjezd do Hasičského muzea, aby se trošku dozvěděli i co se týče historie. Je nám potěšením mít tu možnost a podělit se s vámi o takové dobročinné skutky, které pocítí lidé v našem nejbližším okolí a zvlášť takto rozzáří dětské oči. Soutěžní sezona je zatím ještě daleko, ale brušperští hasiči nezáhalají ani v tomto směru. Až nám počasí dovolí, tak samozřejmě chceme vyrazit ven. Ještě stále nemáme ten náš stroj, ale je ve výrobě, což je fajn. Nějaké penízky se pozbíraly a snad teda se podaří nějaká část ze města, takže uvidíme, jak to všechno vyjde finančně, ale je ve výrobě, to je důležité. Ahoj všichni!
před Bodyhou, prvním brušperským anglicko-českým divadelním spolkem, vám zahraje brušperské hudební těleso Brumpul Element. A abyste měli představu, jak to bude probíhat, s muzikanty vám zahrajeme takových 6 až 10 písniček. Někteří hrajou teprve třetí lekci, ale bravo, motivace byla velká. A zhruba kolem 16.40 začne divadlo a to bude trvat, máme to stopnuté na 25 minut, takže kolem těch 17.10 by mohla začít autogramiáda, raut a volná zabava a disco pro všechny generace. V lednu jsme měli premiéru představení o Zelené Karkulce a šesti trpaslicích. Děti v prvním pololetí nacvičovali tuto pohádku v češtině. A jsou to děti z naší základní školy Vojtěcha Martinka. A v druhém pololetí tuto pohádku budeme nacvičovat v angličtině. Takže měli možnost si to vyzkoušet, aby šli po smyslu a věděli, co vlastně ta jejich role obnáší. A jak to uplatňujete třeba ve svém životě? No. Chytáte nějaké takové moresy i doma, nebo uplatňujete nějaký text spojený? No, nebo občas, pocit, když mamka něco řekne, tak já k tomu přidám scénář. Jakože prostě... Reaguješ ve svých hláškách? Reaguju ve scénáři. Aha. Nebo třeba když máme ve škole říkat nějakou básničku nebo tak, tak to taky pomáhá. Mhm, jo. Jsme zvyklí, já už nevím. No, jako prostě mluvit, nám to pomáhá. Vystupovat před druhýma. No, co tu chceš ty, ty jeden zelenáč? Jestli jsi toho nevšimla, tak já jsem dívka. Jo, a já jsem Léta. Proudový! Tak co tu chceš, ty jedna nádívko? Přišla jsem to tady vyčistit. Tady zlodějka? Ne, ekoložka. To je rozdíl? Myslela jsem, že ty pomůžeš. Trpaslice ze mě nemají vůbec žádný respekt. Respekt? V dubnu jedeme po třech letech, kdy byla pauza kvůli koroně, tak jedeme do Vyškova na festival Trdlinky, což je dětský festival divadelních souborů. Takže se vydáme s celým naším souborem do Vyškova, kde budeme hrát toto představení. No a také včera nás oslovili z Hukvaldského hradu a budeme hrát na festivalu Kufr, což je festival místních umělců. A také budeme hrát tuto pohádku ještě v češtině. A Brukulele Band také bude součástí, protože většina členů z Lodyhy hraje také na ukulele, takže to spojíme hudebně, divadelně dohromady. Já vás tady vítám na zahájení vernisáží a historii pivovarnictví na Hukvaldském panství, kterou jsme si pro vás připravili ve spolupráci s muzeem Beskyd v Rýtku Místku. A o výstavě vám blíže poví pan magistr Juřák. Já vás tady vítám na této výstavě. Ta výstava jako taková tak vznikla, mám tuším, že před dvěma lety v době covidu v roce 2020 byla to výstava, která byla určena pro hrad Hukvaldy,
tím, že pod muzeem Beskyd Friedrich Místek je jako jeho pobočka Hrukvaldy, tak my tam děláme různé akce, včetně výstav. A to byla jedna z těch výstav, kterou jsme připravili pro hrad, ale samozřejmě to téma té výstavy je nejenom hradní, nejenom hrukvaldské, ale týká se prostoru širšího hrukvaldského panství. To hrukvaldské panství se rozkládalo v minulosti od Moravské Ostravy až ke slovenským, dnešním slovenským hranicím, takže to bylo území poměrně velké. Co se týká vaření piva, tak pivo na hrukvaldském panství nebo na tom území, kde se potom rozkládalo hrukvaldské panství, tak to se vařilo už od nejmín založení měst, ale myslím si, že pivo se vařilo i dříve, když už tady bylo osídlení, protože ta technologie vaření piva není tak komplikovaná a obyvatelé, kteří tady v tom prostoru bydleli, tak určitě byli schopni si to pivo uvařit. Právo vaření piva se vztahovalo na nemovitost, ne na konkrétního obyvatele města, ale na nemovitost. Bylo to takzvané právo várečné a pivo se vařilo postupně podle těch pravovárečných domů. Pokud někdo nechtěl vařit pivo, tak to přecházelo na, nebo mohl poskytnout to, ten svůj termín někomu jinému. Každý, kdo z těch měšťanů vařil to pivo, tak potom měl právo výčepu v určitém období a to právo výčepu se realizovalo v tom konkrétním domě, takže třeba v případě Brušperku tady bylo přes 40 pravovárečných domů, jestli si dobře pamatuji. A v každém z těch domů mohla být hospoda, to znamená výčep. V některých těch domech tady kolem náměstí, tak ještě hospody existují, ale už jich není moc. A třeba právě i tenhle ten dům, ve kterém jsme, tak měl právo výčepu. A mimo jiné tady byla teda i hospoda dlouho, než byla zrušena, tuším, na počátku 50. let. Jinak brušperský pivovar, ten se vlastně nacházel v té části, jak je, jak jsou ty schody na druhé straně náměstí, schody dolů směrem k řece, tak ten prostor po té pravé straně, když scházíte, tak tam byl naposledy umístěn brušperský pivovar. On určitě předtím byl i na jiných místech než tam, ale přesnou lokalizaci těch míst neznáme. No a byla tady i sladovna nebo několik sladoven a ta sladovna byla v prostoru tam, kde je ten pomník obětem druhé světové války. Z tohoto zpravodajství to je vše, milí diváci, a závěrem vás chceme pozvat v úterý 21. února na veřejný komentář výstavy Paměti národa, která je instalována v aleji před školou.